výborne. Dám na dvojskok, udej si kruh, kde by... No, dobrý. Peti, to je hodne z dálky. Dobrý. Poď. Dobrý. To bylo fajné, jo? Inak to nešlo. Dobrý, vyklusáť, hotovo. To je to, Peťka se nebojí, ona ho jede bez zábran, bez ostychu. Já bych se ho tahal do dvojskoku. Dvojskok nám...